Nazdar, zdarek lidi, zdravím vás tady a vás vítám u nového videa z Robloxu. Dneska tady máme druhý díl, máme tady pokračování z hry Robots. Budeme dělat další experimenty prostě. Vím, že jsem v minulém díle, nebo v tom prvním díle jsem říkal, že v druhém díle budeme dělat pokusy sami na sobě, ale mě to tak strašně moc baví, že jsem si řekl, že udělám ještě jeden díl, kde budeme zkoušet normální pokusy a ten třetí, ten budu točit jindy a potom to teda zkombinujeme rovnou s vámi, že to dám do komunity a vy potom můžete dělat pokusy na mě, takže to bude ještě mnohem lepší, takže pokud budete chtít, dejte tam ten like a třetí díl na 100% dám do komunity prostě minihru, když to budu točit. Vy, co budete mít štěstí, se budete moct napojit a můžete dělat pokusy na mě, což bude mega hustý. No, já jdu se tady zavřít a myslím si, že můžeme jít zkoušet další pokusy. Spawneme si tady novýho robota. Žena. Čus ženo. A uvidíme. Dáme jen tak klasiku prostě. Co se s tebou stane? Ukáž. Máš to. Radši tě připoutám. Počkat. Ale zatím vypadá v pohodě. Ne. Ona se deaktivovala sama. Ajajajajaj. No nic, tak první pokus nevyšel. První experiment stál za houby. Tak, počkat, připoutám tě. Zkusíme třeba, já nevím. Šup, šup. A jdem to vyzkoušet. Co se s tebou... Počkat, to mám prázdný, že jo? Že to mám prázdný? Mám to prázdný. Jasný, nic se mi tam nepřidalo, sakra. Ukaž teď. Je tam nějaká barva. Zajímavý. Jdem to tam, o, co? To jak? To jak se stalo? Však jsem ti nic nedával. Co se to s tebou stalo? Ne, můj experiment. To není dobrý. To není dobrý, budu tě muset utopit a deaktivovat, protože já jsem vůbec nechtěl, já myslel, že jsem tam nic neměl, no tam prostě to bylo prázdný. No zajímavý, venku se střílí. Asi někdo vypustil svůj experiment ven. No nic, jdeme na třetí pokus. Tak další holka, what the fuck? To je nějaký divný, samý holky. Připoutáme tě a pojď. Jdu ti to dát. Šup. Prosím, ať to vyjde. Ať to je něco normálního. Co se s tebou děje? Ne, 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 ona se zbláznila. Koukejte na ten její obličej. Ona mě chce... Ona mě chce zabít. Co to s tebou je? Ne, já se nenechám, holka. Ne, ne. To ještě, že je připoutaná. Nebo už by bylo po mně. Jdem pryč. Hele, můžu tě dát tady na to. Oh, počkat. To budu muset dát pryč, ale... Koukejte na ní, jak se usmívá. To není dobrý. No. Zkusíme ji trošku napravit, co na to říkáte. Co bysme jí mohli ale sakra dát? Já vůbec nevím. Dáme něco random, něco náhodného. Prostě zavřu oči a takhle budu jezdit. Zavřu oči. Klik. Na něco jsem klikl. Přidalo se mi to? Já nevím, jestli mi to přidalo. Teď zase to je neviditelný. Podle mě se to nepřidalo, takže to jdem zkusit ještě jednou. Asi jsem klikl blbě. Bum, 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 bum. Já budu klikat prostě random a něco se mi tam přidá. Mám tam černý, je to černý. Lidi, je to černý. To nebude dobrý. To nebude sakra vůbec dobrý. Jdem ti to píchnout. Má to nebo nemá? A, už to mám pryč, už to mám pryč. Co se děje, co se děje? Co se s tebou děje? O, začala se tvářit nějak... Počkat, není v pohodě? Jsi možná vyléčil. Bo životy mi to neubírá. Tak já nevím, ona se začala usmívat. Počkat. Tak myslíte, že jsem ji jakoby teďka vyléčil? Zkusíme portnout zpátky. Dělá něco? Jde po mně, jde po mně. Musíme zavřít dveře. Jo, jo, jde po mně. Tak ji dáme zpátky. Zkusíme to nějak prostě vrátit. Úplně naspátek, aby byla v pohodě. Zkusíme, když jí dám healing, tak jí to nic neudělá, že ne? To by jí mělo prostě jakoby jenom vrátit zpátky životy. A ona
jo, už nemá nad sebou ten indikátor těch životů. Ale pořád si myslím, že není vyhýlovaná. Já nevím, co bychom mohli dát. Agresivní určitě nechci. Laserový oči, cože? Já dám tady něco, čemu vůbec nerozumím, jo. Třeba... Ne, to vypadá divně, zkusím třeba toto. Tak jo, jdem ti to dát, holka. Prosím, buď poho. Co se děje? On se nic neděje. No ne, úplně normálně. Oh. OK. Já jsem sakra zemřel. Ten pokus moc nevyšel dobře. OK. Jdem zpátky. To jsem nečekal, že zemřu takhle. Jo. Tak tady to vypadá docela zajímavě teďka. Fuha. Co uděláme? No jako jasný, že půjdeme na další pokus, ale já to teďka nechám takový překvapení, jo. Skoro nic neuvidíme. Zavřu dveře. Tak, tady ještě rozpadlý tělo. Spawneme novýho. Nebudu vůbec koukat. Je, tady moje mrtvolka. Počkat, můžu si vzít svoji mrtvolu. Já můžu táhnout svoji mrtvolu, cože? Tak to je hustý. To je mega hustý, počkat. Takže můžu vlastně vzít i tohle. Ale ono mi to táhne. Ono mi to táhne, to tělo je splašený. Nechci. Tak a zkusíme dát třeba boom, boom, pojď sem. Tak, co tam máme? Nevím, nějaká barva tam je. Otevřeme si dveře a necháme se překvapit, jo. Já mu to píchnu, on nějaký vysmátej, ty kráso. Takže mu to asi vadit nebude. Píchnu mu to a rychle pryč. Zavírám dveře. Ne. Loading 64%, co? OK. Teď začal být smutnej, ale nejde po mně, koukejte na to. Nejde po mně, dobrý. Takže jsme jakoby nedali špatný virus. Ne až tak špatný. Takže to zkusíme jak naklikat, prostě budu klikat, uvidíme, co tam je za barvu. To nevypadá vůbec dobře, tahle barva. Jdem tam. Open. Pích. Mám to pořád? Já to mám pořád, sakra. OK, pryč. To nemyslíš vážně. Kde jsi vzal sakra motorovku z ruky? To je jako... On je vystrašený, jo? Já bych měl být tebe vystrašený, sakra. Tak co s tím uděláme teďka? My bychom ho museli aspoň připoutat. Rozsvítíme si teďka už. On je strašně agresivní. Toho už nějak asi neupokojíme. Ale mohl bych si zkusit z něho aspoň odsát ten virus, který teďka má. Mám ho? Jo, mám dva virusy v tom. Dobrý. Tak a zkusím mu dát tady jenom jeden negativ. Počkat, a když dám, jaká to je barva? O, to nevypadá moc dobře. Zelená. Tak pojď. Pích. Co se stane? Budeš hodnej? On se deaktivoval. On se úplně celý deaktivoval. Koukejte, co z něho zbylo. Ale dobrý, jako nedopadlo to špatně. Podívám se, jak je na tom venkov. Venkov. Hele, proč běháš na místě, kámo? Jo, my si tady můžeme vzít zbraně. Fakt? O, hustý. Takže já teďka, když dám to, tak... To jsem třeba vůbec nevěděl, že tam jsou ty zbraně, jo? Takže kdyby náhodou vám to nevyšlo, tak můžete samozřejmě toho robota i postřílet. Já nevím, abych si dal poslední nějaký pokus. Nějaký pokus dáme, pokus. Pojď sem. Mám něco v sobě? Nebo jakoby mám tam něco? Ne, je to prázdný, ne? OK, tak jo.
Jaký tam máme? Ten nevím, ne, ten jsem neměl, tenhle. Ten jsem na 100% neměl. Co se s tebou stane? Já si sednu a budu jenom pozorovat. Co se děje, co se děje? Ne, on se deaktivuje, že jo? Sakra. Myslíte, že s ním ještě budu moc něco dělat? On umírá. Rychle vyhýlovat, rychle heal. Seber to. Běžím. Pích. Nezemřel si, že ne? Já mu to nemůžu píchnout. Píchni mu to. Ne. On už se deaktivoval. Sakryš. No nic, dáme tam poslední pokus. Novej. Oh, hello. A co ti dáme? Ukaž, co tam je. Fialová. Ukaž. Má to v sobě. Co se s tebou stane, hochu? Začaly mu svítit oči. A střílí po mně, cože? Když ho připoutám, tak je v pohodě. Ale má zajímavý oči, jako musím říct, no. Co by se mu mohli tady dát? Jen tak ze srandy. Třeba mu píchnu tohle. Ukáž. Udělá ti to něco? No? Ono to chvilku trvá. Ale přijde mi, že mu to nic nedělá teďka. Ne? Jemu to vážně nic nedělá. OK, zkusíme něco jiného. Uvidíme. Tak, vpíchl jsem mu to. Jasný, má na sobě houby. Takže to není zas tak strašný. Co mu tady dáme? Dáme zase něco náhodného, já nevím. Něco jsem tam dal. Jdeme mu to píchnout. Ahoj, pane houbo. No, budeš v pohodě? Zkusím ho vrátit zpátky. Já radši zavřu, ale. A vrátíme ho zpátky. Co jsem to s tebou udělal? Sakra. To není dobrý. Potřebuju ho utopit. Musíme ho vypnout. Deaktivuj se. Super. Už je deaktivovaný. Žraloci. Teď to můžeme dát pryč. No. A tohle asi bude všechno, lidi. Mám docela fialovou nohu tady. Nevím, no. Teď jo. Tohle to bude už všechno z toho dílu. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud teda budete chtít třetí díl, abyste mohli dělat pokusy na mě, tak stačí fakt dát like, napište do komentářů. A určitě se můžete těšit na třetí díl. Tak jo, mějte se krásně a u dalšího videa. Čus.